Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou E, prázdný trojúhelník. Pustíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Ano, slyšel jsem, čti nebo přečti. Tak budeme číst, jak motýly, m, Halo. Létají na kytičky, tak si to ukážeme na interaktivním cvičení. Motýl M poletí na kytičku E. Motýla vezmeme do pusy a poletíme. Mme. Výborně. A nyní si to ukážeme tady na tom obloučku. Úplně stejně, jako když tady poletí ten motýl. Mme. Fajn. Ještě jednou. M me. Přejdeme na druhého motýla. Ten poletí, pozor na kyčičku dlouhé, e, tak to protáhnem. Tak vemte ho do pusy, M a letíme. M, -me. to je krásná koza, ta zamečela. Tak, ještě na obloučku. M. to se nám líbí. Takže zamečíme ještě jednou. Mé. Fajn. Takže motýl M letěl. Ještě jednou si to přečteme tady. Mé. Mé. No a jdeme se věnovat motýlu L. Tak motýl L poletí na kytičku E. Tak letíme motýla do pusy a letíme l le krátce. Tak ještě tady na obloučku si to ukážeme. L le. Ještě jednou. L le. Fajn. A teďka motýl L -le. poletí na dlouhé E, takže zase protáhnout. Motýla do pusy a letíme. L le. Ukážeme si to tady na tom znázornění. Le, ještě jednou. Le, fajn. Tak zopakujeme tady. Tak motýl poletí na kyticíčku. E, le a tady pozor dlouhé e. Lé. No a aby jsme se to pořádně naučili, tak to procvičíme tady. Motýl M. Buď poletí na kýtičku A, nebo na kytičku E. Dávejte pozor. Když poletí sem, tak přečtete ma. Když na E, tak M. Dávejte pozor. Vente motýla M do pusy. Buďte připravení a letíme. Výborně, slyšel jsem me. Pro kontrolu říkám ma. Pozor, motýl nám zůstal, ale kytičky se nám protáhly. Takže pozor, kam poletíme. Nečekej. Aha. Ano, takže tady jsem teďka slyšel ma. Ano. Mé. Ještě jednou. Mé. Má. Fajn. Změnil se nám motýl. Takže mějte v ústech připraveného motýla L. Když nám poletí sem na kytičku A, tak řeknete nebo přečtete la a když na e, tak le. Dávejte pozor, kam poletí. Ano, slyšel jsem la. Slyšel jsem le. Tak pozor, teď se nám zase kytičky protáhly. Takže když by letěl sem, tak přečtete le. Jsem. La, Krásně zpíváte. Tak, ještě. Pro kontrolu Lá. Lé. Výborně. Takže jsme se naučili číst nové čtyři slabiky, které procvičíme v dalším cvičení.